Vy jste si z Teplic přivezli ještě dobrý výsledek, prohráli se tam 0-1, ta šance tady na ten případný postup do čtvrtfinále žila, ale pouze do té 8-15 minuty. No tak ta šance žila vlastně do toho prvního gólu, protože dát Teplicím 3 branky dneska asi by bylo nad naše síly a dostali jsme brzo gól a bylo vidět na klucích, že to zlomilo psychicky a než se zpamatovali, tak jsme dostali druhý a ten první poločas už byl potom v tom duchu, že jsme si nějak nevěřili a druhý poločas jsme si řekli, že zkusíme dát kontaktní branku a rozloučit se důstojně s tím pohárem. Myslím si, že ta druhá půlka už byla z naší strany daleko lepší. Hrozili jsme soupeři, měli jsme tam pěkné střely, za stavu 1-3 ještě Elvis Cicu měl golovku, kdyby dal na 3-2, tak by zase ten výsledek byl přijatelnější, ale dneska soupeř ukázal své kvality a v plné síle a to utkání zvládl, vyšel mu začátek a od toho se to utkání potom odvíjelo. Asi škoda, že zranění a nemoci nepustili tu nejsilnější sestavu na hřiště ze strany Karviné. Tak je to škoda, protože by to byla pro nás dobrá konfrontace a těch zraněných hráčů máme až moc a já doufám, že někteří z nich budou schopni v sobotu proti Sokolovu nastoupit, protože dneska to bylo náročné a potřebujeme kvalitu na Sokolov, protože Sokolov je velice těžký soupeř, my jsme s ním ještě nevyhráli a musíme to utkání zvládnout, takže já věřím, že někteří hráči, kteří dneska prostě měli takový volnější režim, že budou v pořádku a že nastoupí v sobotu. Ten gól Jursi, tady znělo na celé tribuně, že to je na zápis do gólu měsíce. Tak, byl to krásný gól, dobře si ten balon převzal do běhu a Tomáš, když to trefí, tak to ráno jak zdělal. Sedlo mu to, letělo to přesně do rušku, takže krásná branka. A říkám, škoda, že jsme nepřidali další, ale určitě to byl krásný fotbalový moment a Tomášovi to určitě zvedne sebevědomí.